Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Mafia 3 a my budeme pokračovat. Nastavili jsme si waypoint a tady s naším nevlastním bráchou, Ellisem, pojedeme se podívat do samého baru. Tak jdem. So Sammy's doing all right. Ever since we got your telegram about coming home, he's been climbing the walls. What if the plane crashes? What if the train's delayed? Budeme slušňáci a pojedeme. And he goes standing in front of the kitchen window and sip his whiskey like he was expecting you come strolling up the sidewalk. Kašlem na to. Don't say nothing about me telling you that. Oh, ten jízdní model je takový trošku zvláštní. Ever since mama hell, you know how he gets. Trošku nezvyk. Člověk, ne. Člověk hraje strašně dlouho jeden typ hry. Třeba jsem hrál jednu dobu hrozně GTAčku 4. A pozornost policie. Spácháš-li trestný čin, budeš se chovat podezřele nebo před jejími zraky porušíš silniční zákon, policie na tebe zautočí. Pozornost policie znázorňuje modrý ukazatel policejní pozornosti. A jde kolikrát dát slovo pozornost do pár odstavců ve středu obrazovky. Dobře. Tady máme policii a pozornost. They moved up to Empire Bay a year so after you shipped out. Empire Bay, to znám. They call and ask me if I want something. I say sure. It's free money as far as I'm concerned. Anyhow, a month back, Marty drops me a line and says they're moving into Harrowin, that they're looking for a partner down around these parts. Policejní pozornost. Can't imagine Sammy was too keen on that. I never told him about the weed. That ain't nothing to nobody. But this, I gotta talk to him about. I ain't said more than three words and he's ono to vybruje trošku, když člověk prudce zabrzdí. Krapet, jo. We ain't selling no dope to no children. Like they got any money to begin with. Fucking around aside, Aaron was pretty serious shit. Knew a couple guys over in Nam who were running it. Wound up pissing off the wrong person. Got their throats cut. Shit, man, I know what's what. That's why I'm talking to Georgie about it. There's no way Sal's gonna go along with that. Georgie says he can keep his old man from fighting out. We'll steer clear of the hollow in Frisco, just selling the French wall. George's Uncle Lou won't say shit as long as we give him a taste of the action. I don't know, man. George is a cool cat and all, but heroin ain't the kiddie pool. Come in on it with us. I bet he'd agree to a three-way split. I don't know. I kind of need to lay low a bit, figure some things out. Yeah. All right. Takový menší klišé v tom příběhu, kdy vlastně v téhle době, nebo už před několika desítky let, se začala mafie a vůbec gangstři zajímat o drogy, protože dřív obchodovali v podstatě s chlastem, pak zároveň se zbraněma a s lidma, respektive s ženami. A pak se objevily drogy a vzhledem k tomu, že dost těch gangstrů byly takových jako staromódní, tak ty drogy odmítali jako něco špinavého, protože to ničilo to sousedství a hlavně ty lidi, co to brali. No, jenže samozřejmě, jak víme, tak drogy vyhráli, protože z toho byl těžký vývar. A tady jaksi máme, tady máme opět to kliše, že se rozhodujou, že budou teda dealovat drogy. A nevím, no, uvidíme, jak se to vyvrbí. A mám takový pocit, že už tuším, jak to dopadne. No jo, takže klasická welcome party. Aretha Franklin nám tam hraje v pozadí. R.E.S.P.C.T. Člověk teďka koukal. Jsem teďka koukal na Luka Cage, takže jsem trošku stmavnul. A teď tady máme Lincolna Clay a další černošský prostředí, tak to je. My father used to say that the real worth of a man came from the mark he left on the world. When Lincoln first told me he was joining the military. Francouzský třetí. Oui, oui. Let those people fight their own war, I say. But then I realized Lincoln needed to go out and make his mark. And that's precisely what he did. Hey! I'm so proud of you.
Díky, táto. Bienvenue à la maison. Bienvenue à la maison. Pro Napoleon Bonaparte. To je strašně divná ta ženská. Padre, tebe jsem neviděl tolik let. Vůbec jsem nevím, o koho se jedná teda, ale... Lidi nahlašovali, že jim to padalo v tomhle momentu. Ta hra. Uvidíme. Nechám to... Team X mi říkal v komentech, že to intro by mi nepřihrál copyright strike. Já nevím, no. Hraje tam hudba, která vám dá copyright strike, takže těžko říct, jak je to pořešený. Uvidíme. Uvidíme, jestli se něco vyvrbí. And then, one day, a door opens, and you're free to go. Just like that. The thing is, you made your peace with your terror and your fear of death. And now part of you is afraid to leave it behind. But what choice do you have? Every soldier has to walk through that door. One way or another. Tady se nám hra snaží vybudovat vztah s postavami, aby nám na nich záleželo. No, Elisi, jak ty ses vyhdul válce? To by mě teda zajímalo. Když oni to verbovali, mám takový pocit náhodně předtím. Nebyla to náhodou taková ta verbovací loterie? Nebo to byla druhá světová? Teď nevím. Já jsem si tady, když jsem to tak hrál sám, tak jsem se tady tak procházel. Nic jsem tady nenašel, kromě tohohle. posedlá židle. Počkej. Ne, už to ne. Škoda, už to nefunguje. Když jsem to, jsem do ní omylem narazil, tak ta židle byla jak posedlá débonema dotancovala až sem. Jo, takhle, počkej, oni mi to tady jako, no vidíte, to jsem si to nevšiml. Ty playboye jsou náhodný. Tam byl jiný playboy. OK, ne, stejný playboy, ale počkej, na tom spodním obrázku byla jiná a na tomhle, No, to jako jestli teda ty časopisy mají nad sebou ten toho zajíčka playboyovskýho, tak to je docela blbý, že to člověk tak jako nějak jako nemusí ani hledat, že to prostě vidí, sice jich samozřejmě určitě přehlídnu spousta, může si kouknout na televizi, může, hele, tam chodí lidi, to je dobrý. No nic, To jsem si nevšiml předtím, dobrý. Tak jsme objevili další věc. Máme safe. Umyvadlo. Krabici, nějakou bednu, safe, nemůžeme nic. Jdeme chrnět, ať se trošku posuneme dál. Samiho bar. No a tady je to v podstatě, co jsem si zahrál sám, tak tady to končí. Dál už jsem to nehrál. Já jsem to jenom zkoušel, jak to jede, jestli to jede. A jestli to náhodou nebudu refundovat. Ale jo, dobrý. Takže teďka už je všechno pro mě nový. Ta kolize těch předmětů tady má docela... problémy. Ale musíme nahoru. A je to strašně konzolový, ale tak hrozně konzolový. Ach jo, proč? Proč? We barely have two nickels to rub together. Now we paying for all that food. Sami kací. Watch that mouth of yours. We wouldn't be in this mess if you would have listened to me. What mess? It's not something you need to worry about, Lincoln.
I got it under control. Under control? God damn it, you need to... Boy, I'm not warning you again! Have it your way, old man! Let him be. Ellis udělá nějakou blbost a toho zabije. Můj tip. We've been having problems with the Haitians. But like I say, I got it under control. Well, truck's all loaded up. I figure we got enough out there for... Should I come back? In honor of your returning to us safe and sound, I made a donation to Father James here. Supplied him with food he can hand out to some of our needier family. Well, I was hoping you'd lend me a hand, Lincoln, and give you a chance to see the neighborhood. This thing with the Haitians, how serious is it? Ah, you know Ellis. Someone looks at him the wrong way, he's on them like a wet dog. Like I said, I can now come back. Takže hodně vážný to je. Lincoln needs to get out. Enjoy the day. Teď nás čekají nudný blbosti, nudný kecání hlavně. Ze začátku to bude ten úvod určitě. Kdy prostě teďka samý cutscenes, samý povídání, všechno. He told me he wanted to leave town, head out to California. Now he had a friend in the service who could get him a job working at the Mare Island shipyard. And the only reason he came back was to tell Sammy and Ellis goodbye. But then he found out about the trouble Sammy was having with those Haitians. So he decided to stay and help. Those Haitians, they are bad news. Hmm. No talking Lincoln out of it. Whatever else he might have become, Lincoln was always loyal. Ještě úplně nevím, jestli se mi to jako fakt líbí tenhle ten styl toho vyprávění. Nebo ne. Ještě jsem se úplně nerozhodl. Well, then most likely. 3-month apprenticeship to start, then the union lets you in. You tell Sammy and Ellis? Not yet. Gonna wait a few days. Didn't want to spring it on them since I just got back. Well, they won't like to hear it, but they'll come around. You need to do what's best for you. Proč? Start serving those folks. I'll be back. Kolem těch vlasů. To tak... What the hell? Servíruj polévku. Budeme servírovat polévku potřebným. Uvidíme, jak dlouho tahle část hry bude trvat. Jo, oh, to je pořádný afro. Síl tobě, bratře. Ježíš, přestaň to patlat tu polívku a nalej mu už. Nebo to musím... Aha, já musím zmáčknout Ečko. Thanks. Ta hra mi říká všechno, ale tohle mi neřekla. Nazdar. A. Jo, další. Koukám, že celý sousedství už ví, že jsem se vrátil. A hlavně všichni mě znají. Páni, co to máte na hlavě? To vypadá jak nějaký hnízdo. Don't get old, son. It's a fucking shit show. I'll see what I can do about that. Jo, to je pravda. Okay. Hey there, Lincoln. How are you, Reiji? Reiji? Nice to see you around the holler again. Reiji? Nice to see those big brown eyes again. A problémy. A že bychom se naučili bojovat zblízka. Pěstní souboj. Run, Regine! Oh, ne, mají zbraně. Dobrý. Au! Překulení přes kryt. V a space. OK, teď jsem si to minimalizoval. To je bomba, proč jsem si to minimalizoval? Dobře. Oh, levý alt. Proč levej alt? Si vykloubím prst.
Zdraví. Utrpěl si kritické zranění a tvoje zdraví na nízké hodnotě. Schovej se do krytu, než si ti zdraví obnoví, nebo použij adrenalinovou injekci. Kde jsem prosím pěkně vzal adrenalinovou injekci? Se jako tady v polívkárně nachází běžně. Zavití krytu, blablabla, jasně. Au. Mám nějakou, nemám žádnou zbraní. Tečko. Proč bojuje kvéčkem? No to víš, že jsou to hajtění. No, ty bláho, kostičky. To jsou příchutě, to je jako přísady do polívky. Papa Doc Duvalier was elected president of Haiti in 1957. By 1959, he had created a secret police called Tonton Macoute, and people started to flee. Tonton Macoute? Most of them settled in the southern United States. Now, mixed in with the good, hard-working people were hardened criminals. They formed the backbone of what became the Haitian gang. Now, Lincoln found out they set up in the swamps. Staří známý na fotkách. You and Father James yeah. Already? Got jumped by the Haitians. Jedna fajn věc. Nemusíme furt jezdit z bodu A do bodu B, kvůli každý blbosti. Ale o to víc je to filmový, což je zase na druhou stranu jako... To hrané film. How much? Enough that we're in deep shit with Sal Marcano. Then my swag. Ellis my swag. Normally. Jesus Christ. If I deal with them, that gives us time to settle up with Marcano, right? Let me worry about Sal. Ah, yeah, Sal Marcano. I go way back. Italská mafie, to není nikdy jako moc dobrá zpráva. It's time for it to end. You and Ellis need to handle it. How are we gonna find them? Okay. Back in the 20s, folks used to pull salt out of the bayou. They built themselves a little shanty town. When the depression hit, they abandoned it. That's the only place this could have come from. We're gonna need guns and ammo. Jo, pořádnou výzbroj. Kulomet. Do it away from here. No sense tipping anybody off. Or we could sweep the hollow, track down and kill every last one of those cocksuckers, then we wouldn't have to worry about it. The last thing folks in this neighborhood need to see is colored people killing each other. Do this quiet. Away from here. Once we eliminate whoever's running the show, the rest of them will go down on their own. Trust me. All right, soldier boy. I'll follow your lead. Be careful here. Yeah? Those Haitians are a hard people. Okay. Do not ever underestimate them. Jak bych někdy někoho podcenil, teda jako. C'est lui que c'est, divers c'est c'est. Oui, oui, la baguette. La baguette. Tak co, se jdeme do káry, zavoláme pro zbraně a pojedeme. Ne, ono nás to rovnou takhle a OK. You sure this is how you want to play this? Last thing they're gonna expect is an attack from the water. You head back down the road. Nemůžu to ovládat. Dobře. I'll meet you over there when this is done. Hope you know what you're doing. Trust me, Ellis. To je fajn si zahrát takhle, která se hraje sama. A ne, už můžu. Ne, nemůžu, plav do doku. OK, takže skvělý. Nejsou tady náhodou krokodýly? Takhle jako náhodou. How many men we send in? Two teams. One's gonna hit the bar, the other's going up. Sledování, sleduj své nepřátelé, nenech se jimi spatřit. Pozornost, nepřítel, je znázorně na bílým indikátorem. Všude samý indikátory. Kdo to má všechno sledovat? Ve středu obrazovky.
Stačí se k nepříteli přiblížit, či způsobit nějaký hluk a indikátor nepřátelské pozornosti se navýší. A jak vypadá navýšený indikátor? Během sledování budeš dělat menší hluk a zůstaneš mimo zorné pole nepřítele. OK, v okamžiku, kdy tě nepřátelé hledají, se jim drž oči, indikátor nepřátelské pozornosti zmizí, jakmile tě nepřítel přestane hledat. Máme zbraň? Máme zbraň. 21 nábojů. Tady je pomalu půlka Haiti a my dostaneme 21 nábojů. To jsem já? OK. Oh. Oh, příležitost. Oh, tam je další, to se nevším. Oh, počkej, on to obchází. Aha. Já ještě jedno kolečko, ne? Co? Vlastně, co jsem tak pozoroval, nebo sledoval, tak Mafia 3 víceméně nabízí tu možnost to hrát jako trošku stealth. No, že si můžete zahrát ve stylu Hitmana. Ale také si můžete zahrát ve stylu ve stylu prostě vystřílej to tam a všechno to tam vymlaď. Teďka, když je to jednoduchý, tak to necháme takhle asi v tomhle stylu, víceméně. Respektive se budeme snažit to dělat, co nejtišej to půjde, ale pak to samozřejmě už zas tak jednoduchý nebude a mě se s tím nebude chtít tak jako srát, abych pravdu řekl. Takže to budeme všechno střílet. Tak pojďme se tam podívat na druhou stranu toho mole. Počkej, tady je zbraň? Jak to, že tady je zbraň? Jo, je tady zbraň, ta jeho. Já mám svoji zbraň, ale náboje jsem vzal, pokud jsem viděl dobře. Tak, by měl být poslední. Co? Ale ticho. Tam žvatláš nějaký blbosti. Tak, vezmeme si ještě náboje. Můžeme si vzít náboje? Nemůžeme si, proč si nemůžeme vzít náboje? 10-20. Počkej, 10-20? 7-21. Tohle to je M419 a tohle to je pistole Masterson. Já předpokládám, že já mám lepší pistoli, tak si necháme tu naši pistoli a až případně pak vezmeme ty jejich. Co tady, dá se tady někam jít? Tady, tady se dá? Puška, no nekecej. A kladí, útočná puška SG. Vezmeme místo brokárny. Takže vlastně můžeme mít v podstatě jenom... Proč se mi to zase minimalizovalo? My můžeme mít jenom dvě dlouhé pušky. Máme tady slotů víc, ale to je uzamknutý, tak možná asi až časem. Teď máme jenom dva sloty na zbraně. Takže to necháme takhle. Brokovnice je fajn, ale já si chci zkusit tu pušku. Brokovnici už jsem zkoušel. Co je tady? Tady nic není. Tak, tady to vypadá, že tamhle je jeden Yoda. Tam. Ask him to come down on us. That cracker asshole don't give a shit about some warning. Pískání. Hoho. Pískání můžeš přilákat pozornost nepřátel a rozdělit jejich skupinu. Podrž delete. Jo. To znám. Podržím delete a smažu si systém 32. To víš, jo. Long as the man is coming in, Marcano don't care who's handing it to him. Co když ho obejdeme? Ale to je zajímavé, že tam ten parchant... Black don't make you... Tak, tohle je docela problém s tím minimalizováním. Welcome, Frey. Ten neustále se mi to minimalizuje, ta hra. Ne, já jsem nechtěl vzít tu zbraň, tohle jsem si chtěl nechat. A takový pocit, že jsem trošku na sebe upozornil. Ta hra se prostě z ničeho nic vždycky... minimalizuje. 3 zásahy, 4 a furt ten parchant stojí.
Jo, takže já můžu mít jenom 21 nábojů. OK, to je dobrý vědět. Zkusíme si vzít pušku, uvidíme. Můžu jako do první? Nemůžu asi do toho, že jo. The first person. Kde to je automat? Můžu? Nemůžu. Já, proč nemůžu prostřelit? Prostřelit zeď. Wow. Docela dobrý. To je docela dobrý. Akorát bych se měl asi schovat, co? Vylez. Tam je víc parchantů. Kde je ten druhý parchant? Jeden parchant? Už je mrtvej. Už je kaput. Dobrý. Jdeme dál. Brokovnice. Za chvilku asi vezmeme. Kam máme vůbec jít? Dobrý. Wow. Ty smrti jsou... A zase. Minimalizování. Okej, tohle začíná být trošku zásadní problém. Trošku velký problém. To dělá můj druhý monitor. Proč to dělá můj druhý monitor? Hlavně... Já to nemám. Na Borderless. Takže by to dělat nemělo. Každopádně jsme tady trošku připíchnutí, což si říkám, že je docela dobrý moment, kdy ukončit tuto epizodu. A my si uvidíme zase někdy příště, teda možná, pokud mě tamhle ten parchant nezabije. Ale myslím, že ještě naživu. To brzo vyřešíme. Tak jo, já vám ještě jednou děkuju a uvidíme se příště. Čau.